Tak schválně, Češi zaplevili sjezdovky, lanovky jim nechybí, na kopec pendlují v autech. O myslím si, že je to trochu nepřesné, ale víceméně to je to, co jsme, já ani ne, očekávali, ale měl jsem to očekávat, když jsem mluvil o tom, že budu zavírat ty areály. A mělo mi to sakra dojít, že jako zavřít areál samozřejmě znamená vypnout... Ten vlek, nebo jak se ta blbost jmenuje, kterou se lidé vytahují nahoru. Neznamená to, že prostě dáte kolem toho ozbrojený strážce a budete prostě hlídat, aby někdo nemohl jít na sníh. Což samozřejmě, co se stalo, když uh, jako přišlel, řekněme, přišlo to období děti jsou samozřejmě mají ty krásné prázdniny, uh, můžou si dělat, co chtějí. A jedna z věcí, co teda se s rodiči rozhodli udělat, je vyjet, vyjet na hory a hezky si zabobovat, zasáňkovat, možná i v některých případech zaležovat. A já v tom úplně nevidím problém, já v tom úplně nevidím problém z toho důvodu, že já, jak, jak říkám, já jsem jako neuvěřitelně agresivní ohledně nařízení. Já jsem neuvěřitelně agresivní ohledně nařízení, myslím si, že lidi by měli mít zakrytý obličeje soustavně, myslím si, že lidi by měli mít několik těch šátků nebo prostě roušek, které používají, aby tyhle ty věci měnili, myslím si, že lidi by skutečně měli dodržovat prostě rozestupy, myslím si, že lidi by si měli mít ruce, všechny tyhle věci s tím tím souhlasím. Myslím si, že lidi by měli dodržovat momentálně prostě pesa, jo. Avšak, jak jsem zmiňoval v mém videu o těch sjezdovkách, a omlouvám se tady za mlácení do mikrofonu, jak jsem zmiňoval v mém videu o těch sjezdovkách, myslím si, že právě lyžování jeden z těch sportů, ve kterých se tyhle ty věci dají dodržovat perfektně. Protože, jak říkám, budete mít zakrytý obličeje, budete mít nějakou věc, kterou můžete krásně naměřit 2 metry rozestup, i když jste v nějaký frontě, a prostě jste, té venku, kde je pravděpodobný i, že bude mrznout. Že bude mrznout, to znamená, jakmile máte, jakmile mrzne, tak, tak je nízká vlhkost vzduchu, jakmile máte nízkou vlhkost vzduchu, což pravda, tady nebude tolik se dařit, jo, tak jako předosovost je nižší. Ale myslím si, že tohle je relativně v pohodě. Navíc, a teďka, když vezmeme to, že rodiče tedy vyšli, rodiče tedy vyšli, nebo vyjeli se svými, se svými dětmi takhle, tak jako důležitý je tady upozornění přesně na to, jakým způsobem, co omezuje, že jo, pětka, ne? Jako protože samozřejmě rodiny můžou být stále ve skupinách prostě rodin. Jako nemáte se scházet s cizími lidmi víc než jako ve dvou, nebo něco takového, ani ne s cizími lidmi, ale prostě nemáte tvořit skupinky větší než dvou lidí, ale za předpokladu, že je to rodinný celek, tak je to v pořádku, že jo? Takže když prostě lidi budou na kopci s rodinou, tak je to v pohodě. Stejným způsobem jako podle pes pětky, tak máme dovoleno chodit do parků, že jo? My můžeme chodit do parku, můžeme chodit do lesů, můžeme chodit na kopce, Můžeme chodit na zastěžené kopce a můžeme si na ten zastěžený kopec vzít popy, sáňky, lopatu nebo prostě igelitku a sjet to potom tom zadku. Jako když se, když se kouknete, jo, tak jediný, jako lidi nestojí někde fronty, kde by na sebe jeden druhý kašlal nebo tak. Lidi jako mají relativně rozestupy, jo. Tady v tomhle případě bych řekl, jako že skutečně není úplně problém, nebo aspoň já jako nevidím to šíření, že by bylo tak strašný. Samozřejmě, aby bylo jasný, jo. Já si v žádném případě nemyslím, jo, že, by, že tohle je lepší, než kdyby lidi seděli doma na zadku, jako ohledně šíření viru. Myslím si, že ohledně šíření viru, samozřejmě, kdyby seděli, nehejbali se a byli přikovaný k židlím, prostě tak jako všichni normální lidi, kteří mají 1110 hodin nahraných na faktoriu, Uh, tak prostě my, OK, sakra, no, uh, tak my tyhle ty lidi, jo, jako samozřejmě, máme v podstatě menší šanci, že rozšíříme nějaký virus. Ale, jako pokud jde o to, jestli bych měl vybrat nějakou činnost, která je podle mě docela v pohodě, která je venku a v klidu, tak bych jako tohle tam rozhodně zařadil, že je docela bez nějakých ohromných problémů. Jo, jako prostě když, když, jestli jde rodina do parku, anebo jestli jde rodina na sjezdovku, kde prostě nejsou rameno na rameni, tak mi to přijde absolutně v pohodě. Jiná věc, tady můžeme už argumentovat jako víc, jsou ty lyžaři. Jsou ty lyžaři, kteří skutečně jako prostě momentálně pořádají to, že autem vyjedou že skupina lyžařů autem vyjede nahoru na sjezdovku a jakože nahoru na sjezdovku většinou tam je nějaká alternativní cesta, protože tam může být nějaká chata nebo něco, že jo, jako myslím restaurace a tak, že? takže vyjedou na tu sjezdovku tím autem, touhletou cestou a následně vysadějí lyžaře, ty si to sjedou. Přijde mi to takový zvláštní, že jako dospělý člověk, že jo, protože tohle budou převážně dospělí lidé, že dospělý člověk není schopný jako odolat tady to, tomu volání hor, to mi přijde takový zvláštní, ale zase neviděl bych nějaký ohromný problém, pokud se jedná o nějaký rodinný celek, anebo pokud se jedná ve finále o lidi, kteří by stejně jak jako seděli doma a navzájem si kašlali do obličeje, jo. Takže zase nevidím v tom takový problém, nejvíc mě, nejvíc to popravdě jako na tom vadí asi přesně to, co je tady zmiňovaný v článku, že ekologicky je to vlastně nejhorší. Jo? Už jenom kvůli tomu, že samozřejmě ty, ty splodiny z těch aut jako budou ten sníh nějakým způsobem znečišťovat, když budete furt jezdit tou samou cestou. No. Není to úplně ideální, ale zase řekněme si upřímně, spousta jiných věcí jako není ekologická, takže jako kdybych měl rejpat do tohohle toho, tak musím rejpat do spoustu jiných jiných problematičtějších věcí a myslím si, že tohle to nemá asi tolik smysl. Otázka potom je, že jo, samozřejmě, jakože když se dostaneme, když se dostaneme až do takovéhle situace, tak je fakt jako ta otázka, jak moc by byl teda problém, kdyby ty vleky samotný byly otevřený. Jo, protože já si, já si třeba myslím, že ty vleky nejsou tak strašný, když, bude, když se bude udržovat ten rozestup, říkám, lidi mají nasazený roušky, lidi mají nasazený rukavice, do, pokud udržou ten rozestup líp, než prostě v Albertu, kdy jsem naposledy byl, tak není to tak šíleně jako strašný, a aspoň jako nám nebude kolabovat jedna část naší, naší nějaké ekonomiky. Jo. Samozřejmě netvrdím, že by se měly otevírat hotely na najednou a restaurace a tak, to mi přijde už, jako v tomhle případě krapet extrémní, ale zrovna tahle ta jedna část mi přijde, že by mohla být, Že to není tak strašný, protože lidi najdou jinou cestu. A já jsem ještě k tomuhle tomu chtěl tady přihodit druhou blbost, která ve skutečnosti nesouvisí, ale můžu minimálně tvrdit, že souvisí. A to je, že tady se někdo pokusil vyjet na jedlovou horu a nevyšlo mu to, a auto ve, ve zůstat až do jara. Takže tady člověk, já jsem si nejdřív myslel jako z té fotky, jako že tohle je součást toho pokusu, jako že tady to vyloženě bral tímhle směrem a že nějakým nějak dokázal být až takový frajer, že tím vyjel, asi že měl dobrý řetězy, nevím, ale ne, skutečně bylo to tak, že jel po cestě a nějak mu to tady nevyšlo, jak se zdá. Jako nějak mu to tady uklouzlo, líbí se mi, že to je skutečně pořádný ledový povrch. A ač tam byl teda zákaz vězdu, tak se tento člověk, majitel, rozhodl, že vyjede nahoru 774 metrů a nevydařilo se mu to. No a samozřejmě kvůli tomu, že nic toho auta nevytýká, zároveň neohrožuje nikoho, zároveň, zároveň nikdo nebyl zraněn a tak, tak v tomhle případě je perfektně možné jako nechat tam to auto do té doby, než ho bude možné jednoduše jít vytáhnout. Že? Protože i s nějakou jako Technikou lepší, tak problém je, že ta zledově, ten zledovělej povrch je nebezpečný, aby se něco tahalo, že jo? Tady v tomhle případě. Takže to znamená, že tam hezky zůstane. A teda otázka potom je, jestli právě třeba jeho, jeho úmysl byl sjet následně horu na ležích, anebo jako jestli, jestli takhle právě nedopadou nějaký ty lidi, kteří vyváží ty, vyváží ty, ližaře. Já se domnívám, že tady bohužel si nepamatuju jméno v chatu, ale jeden člověk zmiňoval, že má zkušenosti právě s ježděním na horách v takovýchhle nějakých v ne, s neúplně terénními auty a že, o, že nejenom ty ližaři se můžou svíst docela zajímavě na těch, na těch cestách, ale že se zároveň může velice dobře svést řidič, což perfektně teda dokazuje tenhle ten, tenhle ten článek. A že tohle je samozřejmě to riziko. Že? A čím, čím, víc těch aut tam bude pendlovat na těch většinou užších silnicích, tím samozřejmě větší šance je nějaký nehody tady tohle. Takže zase ten největší problém. A pak můžeme se už skoro ptát, jako do jaký míry tohleto ježdění v tom autě a ty nebezpečí tady s tímhletím spojený jsou možná potenciálně nebezpečnější než otevření aspoň těch skriálu, podobně, jak bylo zmiňováno, jak to momentálně má otevřeno v Rakousku. Že? kdy alespoň tady tyhle ty části jsou tak nějak otevřený. Zároveň ještě to, co mě, co mě napadlo, že je pro mě asi až, až jako fascinující, že Jánské lázně mají otevřenou Černou horu a, s, a právě tu lanovku na Černou horu s tím, že tam jsou zakázaný liže, aby lidi právě tu lanovku nepoužívali k tomu, aby lyžovali. Ale přijde mi, že ten problém není samozřejmě v tom, že lidi jdou lyžovat, problém je v tom, že lidi stojí v frontu a lidi jsou v té lanovce takže to, že to povolají na jednu činnost, ale zakážou na jinou činnost, je stupidní celkem. Takže zase, ta, říkám, nemůžu říct, že bych úplně souhlasil s tímhle tím rozhodnutím a už jsem o tom mluvil snad ve třech videích, takže tak.